Přátelé, v této okamžiku se střílíš na dvoře Československého rozhlasu. Myslím, že to budou brzo poslední slova, které nás slyšíte. Přátelé, Československo je přepadeno, armáda zemi nebrání. Okolní demokratický svět volá po dodržování lidských práv. Zasnívají první hlasy, že si za to nakonec Čechoslováci sami můžou. A co když v Československu jsou skutečně fašisté, jak šíří sovětská propaganda? Jeden z ruských vojáků, tankista, se pak v Československu usadil. Jmenuje se Sergej Magid a vyprávěl pro paměť národa. Vzpomíná na to, jak se tenkrát Čechoslováci bránili zvláštním a nepochopitelným způsobem. Diskuzemi o Sartrovi a existencionalismu. A začali s nimi mluvit, ale já viděl, že právě ta skupina chlapců přijela z Kemerova a Kemerova, já si myslím, to je někde za Uralem. To je opravdu strašně daleko. Oni vůbec nerozuměli, já pamatuju, že tak asi 50% chlapců si mysleli, že jsou v Polsku. Vůbec někdo nerozuměl. No, věděli, že to je slovanský nějaký stát, ale jaký, který to. No, tak, a začali s nimi mluvit o čem? O existencialismu. Jo? Tam prostě stál nějaký student a mluvil o Sartrovi, o Heideggerovi, o otci Zeni. Ale ty chlapci samopali na něho div. On pro nich byl nějaký divoch. Mluvil rusky. Mluvil prostě nějakými nelidskými slovy. Vážení přátelé, píseň, kterou právě slyšíte, jsme nazvali Dobře míněná rada. Běž domů, Ivane, čeká tě Natáša. Takže bydleli jsme v kazárnách. Před kazárnami byly brány. Každé ráno na těch bránách se objevovala pěticipová hvězda a uvnitř byl hakový kříž. To taky byl odboj, ale hloupý odboj. Protože sovětští vojáci tak rozuměli, že to dělají fašisty. Oni nerozuměli, že Češi mají na mysli, že ta pěticipová hvězda je jako hakový kříž. Já jsem měl kamarád, nás vlastně bylo jen 2 nebo 3. Jsme si mluvili, no ti Češi, proč to nemůžou udělat jinak? No, proč malují ten hakový kříž? Člověk, který maluje hakový kříž, automaticky se považuje za fašistu. Každý voják okupační jednotky, když začíná se stykat s nenávistí domorodého obyvatelstva, on začíná zapomínat na veškerou pravdu toho obyvatelstva. On se cítí v právě sám. Pane Bože, za co? Já ti přišel pomáhat a ty mě nenávidíš. Ptám se, proč nebyla rozumně česká propaganda proti vojáci? Nějaký lidi, nějaký ženské dokonce, možná i holky, já nevím, které by měly jim to vysvětlit ne jako existencialismus, pane Bože, a odcizení člověka od masy. Posloucháte příběhy 20. století.